a Perola s Lucí Fialovou ve startovních boxech. Zbývá číslo 6, Trabitel Kabir, jockeyem Jaroslavem Línkem, jezdcem, který se zítra definitivně stane po 7. slovenským rovinovým šampionem. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu říjnová Mostecká míle rovina třetí kategorie na 1600 metrů pro dvouleté nezvítězivší koně odstartován. Po startu jdou do čela dostihu Hello Bella a Highland Precious. Na třetí pozici začíná dostih Aperola, z nížku potom Velvet a mezi nimi Rabitel Kabir. Na předposlední pozici vybíhá na protilehlou rovinu favoritka Wild Wind Girl a pole v této chvíli uzavírá Ramunčo. Aktéři už na protilehlé rovině do cíle 1200 metrů a tempo dostihu diktuje jockey Milan Zatloukal ze sedla Highland Precious. Dostihově nejzkušenější účastnice tohoto dostihu startuje po čtvrté v kariéře. Na druhé pozici už se objevuje Rabitel Kabir s Jaroslavem Línkem. Průběžná třetí pozice patří Hello Belle, na čtvrtou se posunula Violent Girl. Pátý je Velvet, na šesté pozici pak Aperola a pole uzavírá Ramunčo. Aktéři jsou na konci protilehlé roviny, budou nabíhat oblouk před cílovou, jsou zhruba 800 metrů před cílem, tedy v polovině dostihu. Mají za sebou táhlé stoupání na protilehlé rovince a teď seběhnutí zatáčky do cílové rovinky. Stále v čele dostihu Highland Precious před Rabitel Kabir, na třetí pozici za ní potom je Hello Bella, na čtvrté vnějškem posouvaná Wild Wind Girl. Na páté pozici se snaží držet kontakt Aperola, s odstupem je šestý Velvet a sedmý Ramunčo. Koně točí do finiše posledních 400 metrů do cíle říjnové Mostecké míle. V čele dostihu Highland Precious ze stáje doktorky Evy Neslaníkové, na druhé pozici finišuje Rabitel Kabir a z vnějšku favoritka Wild Wind Girl. Posledních 200 metrů do cíle tyce Wild Wind Girl dostává na druhou pozici a útočí na vedoucí Highland Precious. Zezadu ještě přichází před za El Kabirem Aperola, ale duelo vítězství je teď mezi Wild Wind Girl a Highland Precious. Dvojce Klisen bojuje a bude to Wild Wind Girl těsně před Highland Precious. Na třetí pozici Rabitel Kabir, čtvrtá Aperola a pátá Hello Bella. Viděli jsme úvodní dostih dnešního programu říjnovou Mosteckou míli. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila favoritka Klisna číslo 2 Wild Wind Girl s jockeyem Janem Wernerem. Zaregistrujete.